cestu do lidí. I tu tvej dědině zakulané, cestičky sněhu jsou zakulkané. Dostanete, že to bylo. Si chodíme.
Matický kruh Vánoc. Kruh jako symbol poskolitosti a nekonečna. Vánoční hudba a vánoční písně jako připomínka zrození Ježíše Krista. Vytvořme kruh, neboť kruh je nesmrtelný v čase i prostoru. Nese v sobě symboly jednoty, absolutna, dokonalosti a také ochrany proti všemu zlému. Před tisíci lety zrovna tak, jako dnes. V tomto předvánočním čase a v krásném prostředí sopotnického kostela svatého Zikmunda propojí vánoční skladby a koledy verše Josefa Veselého ze sbírky Víme o sobě. Sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj lidem dobré vůle zaznívá v textu staroslovenského Gloria přeloženého samotným svatým Metodiem. Více než tisíciletý odkaz k nám srozumitelně promlouvá až do dnešních časů. Neustále se vrací, proměňuje a obnovuje v nových souvislostech. Rok co rok se znovu vracíme k vánočnímu očekávání zrození nového života, k symbolu betlémského světla. Zůstávají otisky švébění, ozvěny slov, záření myšlenek. A i ten kandem, kéž po nás vždy zůstává vůně úsměvu, koláč štědrosti a duha pokoje. Stop!
vyhovují ptáci po mnoha odletech, hnízdům opuštěným rádi se vracíme. I po sletu nacházíme cesty vyšlapané k prahu domova. Ticho a melodie slov přátel nejbližší, pokoj a jistota na tebe odešat dýchá. A každá věc ti našeptává, jsi v bezpečí, jsi doma. Jdu já, jdeš ty a všichni jdem. Po cestách rozličných, po stezkách sobě vlastní, je život hrou a někdy básní. Jdou mnozí lehce, s úsměvem a písní, a jiní houštinou, klikatím a tísní. Jde někdo po zemi jako host a v srdci má dost místa pro radost. Jen po špičkách blížíme se ke kolébce, abychom nerušili tajemné dvojzpěvy dětského pláče a maminčiny písně. Jen po špičkách blížíme se s obdivem k rozkvetlé růži malého prince, plní touhy, aby nikdy neuvadla a zvěstovala všem velikost života. Maria, Pana,
dovede vděčně děkovat za úsměv slunka, za ptačí pozdravení, za polivy chytřenky. Ať naplno zaznívá na domovem naším i na věskyní betlémskou slova Bohu a pokoj lidem dobré vůle. To světlo ve tmě svítí a tma jej nepohltí. Pozdraveno budiš světlo. Thank you.
aby nám ty děťátka neschořely, tak to trošku upravíme. Yeah.
ani nemůžeš ani čichat. Vánoce jsou nejkrásnější svátky v roce. Jsou plné lásky a pohody, ale také tradic a zvyků. Už dob našich babiček. Jednou z takových starodávných tradic je koledování. Přišli zase po roce, kdo nosece Vánoce. Po jehličí zelené, po cukroví pečené. S kotrem kafrem ve vaně, těšili jste se na ně. Cinky, cinky, zvonek zvoní, ve vaně se kafr vaní, zmísilo ní ovoce. Cinky, cinky, cinklinky, už jsou tady Vánoce. Vánoce, Vánoce, přicházejí po roce, těšíme se, radujeme, koledy si notujeme. Pojďte chlapci k nám, koledu vám dám, po jablíčku, po oříšku, zabalte se do kožíšku. Koledu nám dejte, jablíčko si vemte. Paní mámo krásná, zakryte prosím vás, zakryte hodně zhluboka, ať se vám ruka neklepá, do dne do roka. Stromečku stávej, ovoce dávej, ustroj se, umej se, ještě dobrý den. Narodil se Ježíšek, koupíme mu kožíšek, hodně dlouhý chupatý, aby mu byl popatý. Yeah.
koledu. Nemáte-li vedokarty, dejte aspoň ořek zlatý, vypůjčený od pantáty. Donesu ho je z lávku, chudobnému pachlátku. Nenechte mě tady státi, musím dále pospíchati. Je z lávka, čeká mě. Kde? No přece ve chlávě. Adventní období čtyř neděl před Vánocemi a má být příležitostí k přípravě na příchod Ježíška. Symbolem adventní doby je adventní věnec se čtyřmi svíčkami, které se postupně zapalovaly. Štědrý večer je podleten se spoustu zvyků a formy. Celý den má být dost, abychom večer viděli zlaté prasky. Věnec večer se nesmí vstávat postům, prý to přináší neštěstí. Šutiny ze štědrovečerního kapra si ukládáme do vymoženky, abychom byli celý příští rok připravení. Dřívější doba se prostíral o jeden talíř navíc pro krásného pocesného. Kdyby hospodář odbyl pocesného, měl by po celý rok smůlu. Na stole leželi sušené švestky, křížaly, mísy s jablíčky a ořechy a pokojem nebo celým stavením vonilé vůně purpury nebo františka. Symbolům Vánoc patří už opravdávna vánoční stromeček. Stromku, pojď už krát, já tě doma přivítám. Překrásně tě ustroje, bude zářit pokoj. Vánoční stromeček zavonil v pokoji, maminka u stolu jablíčko rozkrojí. A když ho rozkrojíš, uvidíš hvězdičku, která se schovala v červeném jablíčku. Byl vydán rozkaz, aby bylo sešteno obyvatelstvo ve všech zemích jeho říše. Podle nařízení šel každý do svého města, tedy tam, kde se narodil. A tak se vydal Josef do Betléma. Šla s ním také jeho žena Marie, která čekala dítě. Porodila svého prvorozeného syna, zavinula ho do plének a položila do jesliček v Betlému, protože jiné přístěží ve městě nenašli. Tu noc odpočíval na blízku pastýři. Najednou jsem zjedl anděl, aby jim pověděl, že dítěko, které se tuto noc narodilo a leží ve chlévě, je spasitelem světa, Kristus Pán. Pastýři hned běželi do Betléma poklonit se Ježíškovi.
loni také tři mudrcové z východu, kteří mu přinesli dar. Kašpár přinesl zlato, Melichar kadidlo a Baltazar mirhu. Pojďte tedy na závěr zaspívat si s námi vám určitě známou koledu Pásle ovce Valaši. Thank you.
co říct si závěrem? Sešli jsme se v krásném kostele s příjemnými lidmi, s šikovnými dětmi, s šikovnými dospěláky. Takže si myslím, že stačí popřát vám krásné svátky. Užijte si je v klidu, v pohodě. Buďte hlavně hodně zdraví a mějte trošičku toho osobního štěstíčka, protože si myslím, že to ostatní je pomíjivý a zbytečný. Krásné svátky všem. Budeme se těšit na další setkání, ať už u nás ve škole, nebo při nějaké akci, která se bude konat v obci. A na úplný závěr nám dovolte jednu skladbu, která vlastně prapůvodně vůbec není vánoční, ale má tak krásnou melodii, že se na ty Vánoce hodí. A my jsme si dovolili opatřit ty lehce vánoční textem a v solovém zpěvu se nám představí paní Věra Patočková. Hallelujah.
Takže přátelé, to byla naše mateřská a základní škola pod vedením paní ředitelky. Já bych chtěl, protože musím říct, že paní ředitelka byla trošku nervózní, jak to vystoupení dopadne, tak já myslím, paní ředitelko, že už můžeš být úplně klidná. Já myslím, že to dopadlo skvěle. A já bych chtěl naší mateřské a základní škole, včetně pedagogického sboru, poděkovat. I ten největší posilek, která dorazila pro dvě vystoupení za ten dnešní úžasný hudební podvečer. Chtěl bych poděkovat taky samozřejmě vám všem, kteří sedíte v lavicích, za to, jak skvěle publikum jste byli. To musím říct, že bylo úžasné. A chtěl bych vás pozvat na ten závěr toho adventu, na to poslední neděli, což je 18. prosince v 18 hodin, dobře se to pamatuje, na závěrečné vystoupení skupiny GEMA, které nešefuje nikdo jiný než Pepík Martinec, který tady dnešní vystoupení zvučil. Pepa, už si za to samozřejmě taky děkujeme. Takže Pepík už se samozřejmě nemůže dočkat. On je takový skromný, ale můžu to říct za něj. Já bych vám chtěl ještě jednou moc poděkovat a přeji vám příjemnou cestu domů. A já myslím, že si ještě než se to nezajdeme, a naši učinkující zaslouží potlesk. Základní škole. V tom, než přišli a předáme vám je.